Chcete něco vidět? Chcete to vidět? Tak já vám to ukážu. Ok, raději přestanu, ještě byste si ze mě dělali srandu, že jsou mladší bratr Agrelus. Ok, stop, jdeme raději na video. Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, no a v dnešním videu se podíváme na dlouho očekávatelnou neboli na mém Instagramu, a to je kariéra hráče. Ano, ti, kteří z vás o tom nevědou a nesledují mě na Instagramu, tak byste to měli udělat. Každopádně jsem tam dával anketu, jakože že budu hrát kariéru. Rozhodli jste o tom, jakože že budu hrát útočníka, že budu hrát kariéru hráče. A já jsem si pak vybral sám, neboli ruleta vybrala, že za jaký tým budu hrát. Vybral jsem Hertu Berlín a no, nebyl jsem vybrán na úvodní dva zápasy a jo, tabulka vypadá asi nějak takhle. A jo, jsme horší než Sparta, to už je jako vážně zlý, když už jste horší než Sparta, tak už je to opravdu s váma hrozný. No, každopádně my to dokážeme a my spravíme tuhle tu reputaci, protože nasadili mě a teď budeme hrát proti Schalke, která je jenom o dvě příčky lepší, což je dobrý. A jo, takže tak a není čas tráci čas a radši půjdeme asi na zápas. Oh, kámo, to je derby! To je derby! Kámo, teď nevím, jestli hrát celým týmem, ale já budu hrát celým týmem, jo. Můžete mi klidně napsat na Instagramu nebo tak něco, jestli by se vám líbilo hrát s celým týmem nebo jenom se mnou. Ale kámo, to je derby, to jsem ani nevěděl. Oh yes, kámo. Teď si tady dáme Brazilku. Oh yes, to se mi... Jsem uspokojen. Oh yes, kámo. Here it fucking comes. Fucking Bundesliga. A teď vám ukážu, že jsou dobrý. Hele, proč jsem hned zemí? What the fuck? Tak, každopádně se můžeme soustředit na komentář a můžeme jít rovnou na to, takže pořád nemáme balón a to je docela jako špatné, ale teď jsme jako dali zase jim, což... Ty, tam je Bořil, cože? Za Žalgéra je Bořil, what? Tam byl Bořil, jak jsem viděl. A ne, ne, už si mě kombinujou! Dobrý, naštěstí to nedali tak dobře. A ah, můj první dotyk. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Nevím, co mám dělat s balónem, nevím. Sakra. Tak to nebylo moc dobrý. Kam? Oh, Bořil. Bořil je u balónu. Oh ne, yes. Naštěstí to Darida dobře odbránil. No aspoň to byl Darida, myslím. Teď se dostávám do šance. Teď jsem to nahrál. Teď mu to dávám. A gól! Je to tam! Moje první asistence v této kariéře, yes! Ty jo, ale to byla, no, šikovná nahrávka. Šikovná. No a v 15. minutě vedeme 1-0. Ale Kenny se dostává do balónu, Kenny a ne, a už center naštěstí volej. Volej nebyl až tak dobrý, takže máme zase balón. A teď mám balón. Teď ho posouvám dopředu. Duda. Kalu. Dávám dopředu. Dávám. A není to faul. Bořil, toto byl čistý zákrok a centr. A je to gól. 2-0. 2-0. 27. minutě vedeme 2-0. To je nějaké jednoduché, ne? Všechno mají, když hrajou na profíka, tak je to takové těžké, ale ty najednou, tyjo, že by mi to ušlo fakt na toho profíka, že bych si měl dát na světovou třídu. Ty fogo. Možná jako bych měl jako dát konečně na to světovou třídu. Good. Kraman. Teď
Počkej, já udělám jednu takovou kličku. Tak ale toto byl docela zajímavý center, který jsem ani původně nechtěl. Chtěl jsem jenom udělat jednu takovou kličku, ale udělal se z toho docela jako zajímavý center, který bohužel teď využívají do protiakce, ale my jsme to opět odkopli do bezpečí. Mám balón. Teď je Grujič. Dávám lobík. Tak to bylo mega špatný. A je poločas. Vedeme docela, je to takový docela srovnatelný zápas. Trenér nás docela hodně chválí, což jako je jako dobrý. A jako nevím, je to docela jednoduchý, jako že bych konečně už mi to šlo, ale po šesti letech mi to šlo konečně na profíka, tak že bych měl jít na světovou třídu. Každopádně to je jedno a můžeme začít druhý poločas. Teď má Kalu. Ty mania! A je to gol! Je to tam, dámy a pánové! Můj první gol! V prvním zápase této kariéře! Je to tady, dámy a pánové! Je to tady, první gol v Bundeslize, dámy a pánové, a tímhletím kick-off boostu vedeme 3-0. Pěkný gol, OK, a my už vedeme 3-0. Tak, a teď tady půjde center zase od Schalke, který jsme nahráli, a teď máme balón Duda, který ho ale okamžitě ztratil. Kenny dává. Ježiš, mě to ostrý, ale teda fakt jako nikdy nešlo. No dobrý, ale naštěstí jsme si to tady jako dobře pohlídali. Ne, já jsem to udělal. Ne, Kenny nahrává. Schup, nebo jak se to říká, to je jedno. Dávám hlavičku Stark dal docela dobrou hlavičku a teď se dostáváme do protiakce. Dostáváme se do rychlé protiakce. Kalu, já. A teď. Toto byla ale jako docela dobrá střela. Docela jako zajímavá střela a my teď jdeme střídat, dámy a pánové, náš velice povedený zápas, který jsme dali s jednou asistencí a s jedním gólem, a střídá nás Paulinho. Takže teď to stačí už jenom odehrát těch 11 minut. A no, Raman si nás nádherně poslal, jako dosti poslal. A Bentaleb nemá, a toto je konec utkání, kde jsme zvítězili na Schalke 3-0. Já mám takový pocit, že to bylo hodně jednoduchý, myslím si, že bych už asi měl z těch 5-6 letech změnit úroveň na světovou třídu. Ale uvidíme třeba těch těžkých zápasů, a je to tady. Gianni, jeden gol, dvě střely. No ale potom, kdybych to dal na světovou třídu, tak by to bylo těžší. No to by bylo potom těžší a potom bych nestříhal vůbec ty góly, skoro nevím, uvidíme. Já se rozhodnu, zkusím se tak rozhodnout a no, takže tak, no, tak bych to řekl. 9,6 hodnocení, docela dobrý, byli jsme hráči v zápasu, což je docela solidní úspěch. Gianni zařídil gólem porážku týmu Schalke 0-4. Nejzajímavější mladíci, nová generace k roku 2019. A kdo jsem jako, ty děláš srandu. Olajinka. Nevadí, to je jedno. A kde je Hložek? No, to je jedno. Tady nebudeme řešit tady toto, každopádně já si tady dám hodinové zbývající čas a každopádně, že se vám toto video z prvního dílu kariéry líbilo, doufám, jako hodně, že se vám líbilo. Pokud ne, tak to jste stejně nedokoukali, tak
proč bych vám to říkal, tím, který vám se to líbilo, tak nezapomeňte dát like, tak sdílejte, nezapomeňte dát odběr se zvonečkem a napište mi nějaký komentář. Další video bude opět Volta a tentokrát pojedeme do Tokia, takže já nebudu asi zdržovat, doufám, že se vám toto video líbilo, říkal jsem všechno a doufám, že se neoslepli s tou mojí pleškou. No a každopádně u dalšího videa zatím čau.